se to seklo. Čau to lidi, tady je Michal a Zekir, klid Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého, no vlastně, já nevím, jak to teďka říct. No, prostě u dalšího Let's Buildu. A v tomto díle, nebo, já teďka, já jsem zmatený Zekir. Prosím tě, řekni to. No tak v tomto novom, novej sérii Let's Buildu budeme stavat tie domčeky malé. Takže to budeme tak striedať medzi tým domom vo vzduchu a týmito domčekmi. No. Ja teďka to napadlo Zekira, že... Tak máme... víš dobro, že tak to budeme robiť. Že tak to budeme ja si teda striedať. Ako návrh, ale ty si to teďka potvrdil. Tebe to teďka napadlo, že dneska môžeme ďať mají domky. No, čili... My jsme tady teďka asi půl hodiny nahráli za kamerou, jako tak jsme tady trošku prodloužili tady tu cestu. Já jsem v neděli malinko hrál za kamerou, dělal jsem tam ten most, potom jsme tady ještě párkrát opravili schodiště, že občas se stalo, že jsme měli kvarcový schody místo tady těch stone brickových, takže to jsme teďka ještě udělali. A asi můžeme jít na to, ne? Mm-hmm. Tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme úterý 28. července, půl třetí odpoledne. A Zeky říkal, že tady teďka jsme malinko ještě udělali ten kopec, aby tady vycházela ta cesta. A Zeky říkal, že si s tím kopcem malinko vyhraje. Teď to jsou ty plechovky, mi to spadují. Záleží ještě čeho plechovky. No to je ten grťáko, ty tam nic. Pivo tu není. Jasně. Nebudeme robit reklamu, nebudeme hovorit, co to je za značku. Tak jo. Takže já tam nechám Zeky na nějak zkusit udělat ten kopec. Já teďka přemýšlím, já vůbec něco mám postavit. Jako nějaký nápad mám, ale tak jak je to všude rozbombardovaný, tak já nevím, kde to mám postavit. Tak to nemusíme stavit teďka u té cesty, ne? Můžeme to postavit malinko dál. No, co tam urobit, taky ulice, tak... Jakáž jako normálna dědina. Jasně. Ty. Ještě jako jeden. Ale, prosím tě, taky neotravuj. Jdi asi. Ty co tam robíš? Já si připravuju terén. Na stavbu. Ty si tam budeš robiť aj cestu. Urobíme takú cestu, že proste akože máme pre auta. Aj chodníky budú po bokoch. Ako to ďaláš ty? Dobre. S radosťou. Ja urobím tak, ako v mojom odbuildu. Ja to som koukal na tú silnici. Teďka, ako to mluvíš, tak som si spomnel, jak měli Duraxa, když stavili tú moderní vilu. Jak tam měli tú silnici. Tak vidíš. Čo myslím? No dobré, já si myslím, že takhle to bude stačit, tady to zarovnáme, ať to má nějaký přesný tvar. Takhle. Dobré. Jedna strana je, teďka uděláme tuhle stranu. Tady pod tut. Počka, takhle ne, tady ten bok zničím, takhle. Co jsem dneska dělal? Nič. Zase. Tak jako... No nič. Tyhle. Fuj. Co pak? Nič. Něco divného ti tam vzniklo? Ne. Nebyla by to žádná výjimka, co? To... Zarovnat pěkně. A příští díle zase budeme pokračovat tam s naším domečkem ve vzduchu. A někomeš? Proč? Nic říkal to, jako budeme střídat. Dobré. Nekryč. Já nekřičím. Jdeš hubou. Já ti dám. A ta vatráva mě tady fakt vadí. Tak něhu. Ach jo, co ty si zase neskapil. Mám tu iba vodu so syropom. Od mňa tak dochádza. No práve. To by asi tam problém. A čo ja vadí? A ako máš příchuť? Asi tu je pomaranč. Alebo mandarinku, teraz neviem. Zo přečtina. Je tam v pohári. Fľaška s tými ďaleko. Musím prejsť až jednu izbu. Time set.
Do prdele. Tak já to asi tak podle času vidím, že se dneska natočíme jenom ten Let's Build, že 32. Co ty myslíš? No. No, uvidíme. Ale ono jako zase na 10 minut něco začíná, to se mi taky nechce. Tak ten server když tak příště, já nevím, budeš mi třeba čas zítra. No, Tak to zkusíme třeba zítra. OK. Zase nějak takové odpoledne, ne? Potom. Tak. Dobré, tam. Tak já tady mám nějak tak prostor pracovní, teďka tady vyleju tu vodu. Tady jsem se zbavil trávy. Počkej, jde tam se dát, tak tam ukažte, to mě vidno vůbec. Já tam vidno, ale... Jde ti to tam? Tak, můžu to dát. A tak. A... Co teďka děláš? No to je to moje, tu stěnu. Tak a tak. Takže tam zase vyroste něco jako posledně. Jen si vzpomeň, jak to dopadlo. Ne, že by to dopadlo špatně, ale takové místo tam teďka nemáš. Jako sněl tam. No. Ale tak, no. Uděláš miniaturu toho. Já už to vidím, tam přijdu tam takový dva malý vodopády, potom ze strany třetí. A všechny povedou do fontány. Tam asi nepovedu. Proč nemůžeš pod zemí? Můžeš takový podzemní potrubí udělat. To se mi přesně chce robiť. Jsem to tě pod zemou okrytkovat. No ale prosím tě. Děláš, jak kdyby tě to nenapadlo. No nenapadlo. No teďka už to napadlo. Teďka už máš hlavě představu, jak by to mohlo vypadat. Nemám. Tak včera se to může jít vytyčit nějak, takže jak to bude? Budu potřebovat břízu, budu potřebovat smrk, budu potřebovat sklo. Zatím to vyzerá takto. A vytyčíme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vidíme, co na to pově. Elgoriš. Elgoriš. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, uděláme to trošku vyšší než mám survival. To je možná až moc vysoký. 20 bloků. 1, chci se jíst pozdět, co jsem mu robil? 5, hnedka, 6, 7, 8, 19, 17, 18, 19, 20, vždu. Ano, díky. Jo, dobře, ty. Hustý, hustý. Jak tě to napadlo? Jsi zrovna tady to. Nevím. Jsem to vyzkoušel. To ale hustý, pěkný to máš. To tak jenom já přerobím celé. Jo. Tak to je. Je to už stejný. A to udělá podle úrovně, jak je tady to úrovni. Tak, tvoje. 91. Tohle. 90, takže tady to ještě obro. Trávu tady nechci, takže tak, tak, tak. Tohle si vezmu a hnedka zničím. To jsem začal napadat. Už jdeš dělat domečky? Hihihi. Takže je celá pádlo s tou zdí. Ty jo, koukal jsem a ten první, ale byl to úplně ten první, už má přes 660 zhlídnutí. To je hustý, co? No. Ty jo. Říkám, nejúspěšnější moje Minecrafty video. Let's build. Čas jak.
Uděláme nějak průběžně ten kopec, aspoň nějak je trošku přirozený. Ale stejně nelituju, že mě napadlo tady to udělat ve cbl sérii. No. A si myslím, že to je pěkný zpestření. Řekni, vem si kolikrát vlastně jsme si řekli, tak a jdeme stavět. A nemusíme nic stěžit. A můžeme stavět do Aleluja. To zní. Ty jsi teďka vybral, že chceš Schwarzbot. No dobré, já to, ale uja. To asi ne. Že Jo, budeme mají tak kromo konec. Protože se tak všetko zastavalo. Minecraft svět je dost velký. 30 milionů na 30 milionů. To zastavíme. Každý blok vyměníme. Za nějaký jiný. Trávu za hlínu, hlínu za trávu. A to zrastie potom, chápeš? Keď bude skopa, potom ďalšie, chápeš to? Právě. Máme mít aspoň práci. Hm? Máme mít to je tak rychle hotový. Co to je, točí do kolečka iba. To bude hodně velký kolečko. Co tam roste? Zekýr? Co to bude? Už to bude. Či to bude, až to bude nič. Tak nás musíš vědět, na to něco musí být. Elbu čo stěna. No jako obyčejný to tak není. Kolik to je? 3, počím se pohybuju po x, že to je 167 a To bude můj první dom snad. 190, takže to je 23, takže to je 11. 12. Dobré, takže to je 10, 11, 12, tady je půlka. To postavím italský dom. Jak chceš. Od Je to na Keralisa. tobě. Od Keralisa. Copyright. Ne. Ale jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. No. Jo. No. Jo. Ne. Ano. Ne. Šmejde. Tak zkusil jsem tady teďka nějak udělat přírodní kopec. Na přírodní bázi. Myslím, že se celkem povedl. Ne. Dobrý. Nemusíš nějaký všechno neuznávat. Teď je to půlka. Jo, teď je to půlka, výborně. S tím pozri, co tam ty vytváraš. Zatím nic moc. Já si z nich normál. Tak to... To není dom. To je výrobňa topánok. Čínska. Nekvalitná. Já dělám čínská nekvalitná. Jde na tosko. Já děje k tomu Optifine, není v tom inventáři vidět to sklo. Si to uží. Taky je neprovokuj. Počkej, to malinko uděláme jinak. To uděláme malinko jinak, takto. Teďka, když to uděláme nahoře, to bude vypadat. Na timeset. Jo, to je prostě tak špatně. Jo, to je dobré. Takhle se mi to líbí. To bude jako kdo staví lépe tady to.
Já stávám dom, který jsem vyhrál. Já zkrašlím přírodu. To se nepočítá. Je to, kdo staví lépe. Ne, kdo kráší lépe. Tak už to bude, kdo kráší lépe. To premenujem. A ty si neurobíš nič. Myslíš? Tak to si fakt jenom myslíš. Já si nemyslím, já to vím. Ty si myslíš, že víš. Ty si myslíš, že víš, jo? Nie. A co ještě víš? Já vím, že vím, že já vím, že ty nevíš, že já vím. To si zase slyšel, kde? Čo? Tady to. Homemade. Ale tohle bys nevymyslel. Ty pochybuješ o Elze Kirovi. To už jsem se naučil, že o tom se nedá pochybovat. Že to je, že to je pochybnost sama. Hejzo. Tam vidíte náš pěkný treehouse. Třeba. Banana. Banana. Co teď děláš? By si dělal svou scénu. Taky jedu. Zer s těmi šípy. Jej, ser, mě jich střílám. To je jedno. Vyjde to na stejno. Nevyjde. To nevyjde. Tam má šípy. Stejně netrefíš, tak o co se snažíš? No nic. Vidíš, to ne. Je to si... Co to je? Tak jede. Čo? Neser s těma TNTčkama. Já jsem to slyšel. No. Tka džuzna. To tu vůbec je všechno. Oh, cave. Hustá cave? Už je osvícená cave. Co to je? Jo, je to sem. Je to bouchlo? Sekir. Sekir. Nesmr s tím. Já jsem sekir. Je pak je. Fuk. Fuk! Co tam děláš? Nič. Tak já z toho hnedka zjistím. Neser. Na. Jo, prdno. Kde to jsme vůbec? Pod domov asi. Pod kterým? Se prekopem hore. Nic zjistíme pod kterým. Ne! Ty švejder, to si zkusíš, že si to něco odbou? Ty vole, kde to jsme? Máš štěstí. Máš štěstí a teďka to zakopej. Všechno. Kde máš to sklo? Já jsem myslel, že jsme pod tvojím domem, se to chce odbuchnout. No to by si zkusil. Bys to postavil znova. Můžem zkusit? Ne. Ti pomůžem. Ne. Bys si dělal svoji stěnu. Pozri, já ti pomůžem. Ne. What? No konečně. Vidíš? Tu si zahladíš iba dačo a pozri, koliko jsem ti vykopal, no. Nemusíš děkovat. Máš pravdu, nemusím. Abo musíš. Já první slovo. Máš ty si to, si to odmuchne jenom jedno sko? A co ty jako seš? Pyrotechnik, že to máš tak přesný? No. Smůhá sklo. Teď tam bude asi sklo. A další sklo. Moje sklíčko. Nepláč. Moje pěkný sklíčko. Sklo ještě jedno ti chybí. Hej, to stačí. Druhou. Ještě sklo ti tam chybí. Já jsem pyrotechnik. Kde? Za tebou. Aha, já jsem myslel, že si ty urobil. Ne, dobrý, stačí.
Moje sklo ne. Na. Ochránil jsem ho vlastním tělem. Kto? Ty sklo? A uvíš o tom, že sklo tě ochrání před výbuchem z TNT? Já ti to ukážem. Vady ho ani nevidím, jsem to těch čerpeků. Tak chceš mi to postavit do sklo? No já už to jdem. To jsem. A já ti odbouchnu TNTčko, tak počkej. Počkej. Někde tu by se mi šel osvětlit za tu. Já nemám teďka torčiky, jak čekej. Počkej si dám game mode, no a... Já už mám torčiky. Tak si dám TNT, hopa pozeraj. A nic se mně stane, mám survival. Vidíš? Ani vidím. Hit. Vidím. A to čumíš, vole. A ochrání sklo tvoj dom? Ne, tak. Pojď se pojď na moje úžasnou stěnu. Čekej, hnedka tam budu. A vůbec ještě ne. Já to ještě něco přerobím. Dobře. Uj. No. Já jsem byl venku předtím. Nebyl? Nebyl. Jak se dělám teďka daří? Máš se pozrieť. Já jsem tam. Tu bude dom. Jo. Ještě to možná bude třeba zvětšit, jo, prostě tu a tu bude taký balkónik. Tu bude takto balkon na tomto bloku. Tu budu takto. A tak se bude koukat jíbat. Dobře ty. Takže já si tu dám cedulku, že tu bude dom Ozekir. Že bych se mě nezabudol. Mám si to potom nějak podepisovat ty stavby? Asi ne. Můžu tam dávat cedulku. Aby se mě nezabudol. Jsem to dom od Kralisa italský. Ten ze Sandstone, co tam stavil raz. Jsem neviděl. Tak ne, tak já si ještě potom na to mrknu. A potom tu môžem urobiť ďalšie tieto. Á, dá si zupa. Na to tam zase prišiel. Nič. Vždyť keď řekneš tajto, tak to znamená, že si prišiel na nieco, co radšej nebudu menovať. What? Co pak? Počkať, ale dobře, vlastně, to mi to vyndělo, protože to mám takto. A presne mi to vyšlo. Oh yeah, man. Who is the boss? Nevím. Fuck. Ty to máš nejak propočítaný, aby ti tam vyšlo? Ja som to urobil len tak. Od oka. Neríkaj, že to máš vyměřený. Nemám. Ja som... Uvidíš, čo tu robím. A mi to presne vyšlo. Čo som tu teraz urobil. Budeš čumnět. No to dá fakt zvědavej. Bude to... Wait it for... Uvidíš. Great. Já jsem klidný, to ty neklidný. Já klidný, ty neklidný. Říkám klid.
No. Kaš? Kde stavíš? Ještě to nechoď. No, jsem tady. Ty debil. Moje tráva. Mi se jen zmizlo. Počkej, já jsem tam toto tu růžu. To se je růža. To nechcem kliknout, co mi zničil. Nechtěl, nechtěl, ale už se ti to povedlo. Jsem čekal, zbáš. Kojit. To mohlo vlastně tak a ne. Že to bude bohatá italská rodina. Som rozhodl, že tam dokáže tie medzery, ale to by potom zral bobo už asi. Abo nechám poradiť od profika Gora. Má z hlavou skúsenosti. A niekto do nich furt padá. Tvoje. Ja myslím, že chceš toho poradiť. No dobře, počkej, ja tu dostaviam. Aha. Že by som to dalo aj tu medzi tieto medzery. Ale by som to asi nechal iba takto. Jo, nech to tak, ale to je dobrý. Jú. Goro mi niečo poradil. Yeah. Cítim sa vynikajúco. To bežím. Fristík nefristikuje. Že mohli dostávať ten dom jeho, nie? Mohli, no. Neviem. Som skúšal psát, ale ti neodpovedal. Psal som včera. Ká neviem. A mne napíše, poď sa pozrieť na náš Teamspeak, keď ťa to zaujíma. A čo som sa nebol ani pozrieť. Ale tak... Čo to má byť? Čo to za spôsoby ty tu robíš? Ty si myslíš, že to len tak? Tak... Uvidíme. Je to tu už asi mám túto letú stenu moju. Krásnu. Máš? No. Nebudu sa ju ešte dokončím okolo toho domu celého, keď to bude. Konč? A ty ti to... To je pán dobře. Iž to. Myslíš to, ako udělá podel celý fontány? Ne. Možno niekedy. Keď mi zaplatí za to. Někdo zvoní. Já vím. Teď ještě dále, že jestli se ti to týká nebo ne? Ne. To moje sestra tam hodiny robí. Jo, že za dveře se zvoní. Nebo jako to tam dělá? No. No, to ještě nic není. Čo? Ti řeknu potom, my o natáčení. Aha, to je dobré, já si těším vyhovoriť. Si ma tam vezme, teda jsem točal, no dobrý, nič. Teda z nič. Nehodilo by se to. Ako to nie je nič hrozné. Možno. Tak a chvilku bude podlaha. To bylo. Tak jdi za pomoc. Já mám to. Tvoženého dřeva 2292. Nebo mi to tak. Nebo o hliny 2731. Hliny. A nejméně mám hopper raz. Beacon raz. Enchanting. Mycelium. Že jsem to pokladal mycelium. Tak já třeba nevím, kde jsem pokládal, počkej. Co někde třeba... jsem pokládal Bog of Coal. Alebo Bog of Emerald. Já zase někde jsem třeba pokládal... Třeba... Lapis Lazuli. Pavučinu. Tripwire hook dvakrát. Já mám Tripwire hook 8.
Nevím, kde jsem třeba pokládal železnej prešuplejt jednou. Vím, kde. Dole po, v té vile. Tam, Jo, je místnost. Jo, vím. Nevím, kde jsem pokládal. Stejný klas mám 5krát. Já jsem mohl mít 11. RS lampu mám 81. To jsou také ty obyčejné věci. A nie, nie som pokladal Ender Portal. Alebo Obsidian. O, to ešte má Hey Bale. O, dobré. Melon. Fakt? Kde som zabral? Čo? Kde som zabral? Neviem. U mňa prebažuje to listi. Přes 4600. Megazekir Melon. Aha. Ani... To potom ako som si zobral normálny melon, taký ako celý... ...vlad. Asi... No asi viem ako. No a keď nie? Počkaj. Možno keď vyrastie, keď na takový kniaz stradím tlačítkom, že si to zoberáš do ruky, tak iba takto ma to napadá. Inak neviem. Hello. Melon. Nebude na tým, že neukončíme to už? No, nahráno to bude 25 minut, tak nevím. Tak. Tak ještě chvilku, jak mě to tady prosím tě pomoct vyplnit a potom. Tu nemáš to drevo. Pod dverami. No, však prosím tě dej. Už tam je. Díky, jak jsi tam dal? Bílý, dobře. Fialové. Tak mohli bys dát něco fialového. No, hrdole, co aby se to hodilo? K ničemu. Teď se říkám přesně nevím k čemu a určitě k ničemu, jo? Ty pokládáš kde? Na tebou. Pat. Moja lajna. No, má to moja lajna, ale to je jedno. Nie, ja som ju vyšiel, ty chovado. Ty ma dobiehaš, lebo tebe sa ten štvore zmenšuje. To bol presne ako ty, ja som taký bol predtým pred tebou a potom si nedobiehnul. Ty už ma dobiehaš, nie! Ticho, Zekir, stávaj ty tu z toho vado, ne? A nestávaj, bobo. Hej, ty vole. Co to je? Zde je stolička. Nechaj mi stoličku. To je moje kreslo. Počkaj si tam, ešte dám to. Ještě takové opěradlo, ne? To je můj tron. Kinko. Můžem? Tak si to pober. Kde to chceš? Tak jo. Je, to to by, to nebude ani dom, to bude... továren jak. Uvidíš hnedka, co to bude. Nebude se, to mám promyšlení. Zdraví. Dům od Keralisa, italsky. Ale zavrtý tam, choď preč. Květka to čo robí? Je tam je květka. Soď. Ďaleko je. Vii. Tak můžem? Čo myslíš na to? Ako to vyzerá? Pekné, pekné. Dobre, teď to ukončíme tu. Klidně takhle tě viděl hezky naše práce, nebo takhle nějak chceš. No však dobré. Tak jo, tak můžeš ukončit. Co? Říkám, že to můžeš ukončit. Doufám, že se vám video páčilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, no tak dejte dislike a napište do komentáru, co se vám nepáčilo. No. Pokud chcete vidět víc takých videí, tak dejte odber. A... Užasný, čus. Tak, tak zase někdy, ahoj. Čus.